přeji vám všem krásný den. Dnes je opravdu hezky, tak jsem se vydala na zahradu, kde zrovna teďka kvete měsíček a chci vám o něm něco povědět. Hlavně vám ukázat, jak se dá využít v praxi, protože budeme vyrábět pleťovou vodu a mast. Pleťová voda bude bez alkoholu a určitě vám 2 měsíce vydrží v lednici. Jmenuji se Michaela Maťhová a věnuji se pěstování bylinek a jejich využívání pro naše zdraví. Věděli jste, že měsíček kromě toho, že krásně voní, že kromě toho, že sklidňuje kůži, regeneruje vlastně a léčí oděrky, tak taky zesvětluje pihy nebo dokonce zmírňuje křečové žíly? Takže já ještě něco dotrhám, tohle stačit nebude a za chvíli se sejdem v kuchyni. Tak jsem si natrhala takovouhle kytičku, měsíčku, a nebo spíš ostříhala i znatí, protože měsíček na mast se bude krájet i znatí, protože i ta šťáva ze stonku a listů právě je léčivá, takže škoda ji nevyužít. Tady už mám měsíček nakrájený keramickým nožem, aby to nepřišlo do styku s kovem. A nachystala jsem si také skleničku s širokým hrdlem, aby jsem měla to, do čeho nalévat, ten výsledný produkt. A chtěla bych upozornit na to, že ty květy, vlastně než jsem je nakrájela, tak jsem je nechala do 2. dne zavadnout, aby v krému pak nebylo zbytečně moc vody a nekazil se. A další věc, že to nemusíte dávat čerstvé nebo zavadlé, ale můžete to dělat i ze sušeného, jo? Stejně potom tak i tu pleťovou vodu. Teď vlastně můžeme použít jako základ toho krému sádlo, to bude teďka můj případ, ale lepší by byl ještě i kokosový olej, ale úplně nejlepší je bambucké nerafinované máslo. A kolik vlastně dáme toho sádla nebo bambuckého másla, vlastně toho základu, a kolik těch květů, nebo i vlastně té natě, tak já jsem zastáncem toho, že čím víc, tak tím se to jak kdyby lépe vymaceruje a bude tam těch látek víc, bude to silnější ta mast a účinnější, tak prostě tak, aby se to ponořilo. Když rozehřejete to sádlo nebo to máslo, nebo ten kokosový olej, tak to tam nasypte tak, aby to ještě bylo ponořené. Jo, ty drobně nasekané květy s tou natí, protože do 2. dne se to ještě bude macerovat, tak aby to prostě zbytečně nečouhalo nad hladinu. Mělo by to být prostě ponořené. Měsíček ponoříme do rozpuštěného sádla a necháme macerovat do 2. dne. Používáme smaltovaný hrnec. Tak takhle uplynulo už 24 hodin a máslo nám, teda máslo, sádlo s měsíčkem nám stuhlo, ale já už ho rozehřívám, už vidíte, pomalu se to zase roztápí a to se rozehřeje opravdu jenom lehounce, lehoulinkatě, aby se to zase nesmažilo, prostě jenom tak, aby to šlo potom nalít do skleničky a přefiltrovat přes plátínko. Skleničky mám připravené tady, mám zatím 1 a 2 a jsou vyvařené, i víčka jsou vyvařené. No a pomaličku to roztápíme. A ještě chci upozornit na to bambucké máslo, když byste to dělali z bambuckého másla, což je úplně fakt nejlepší, to budete mít luxusní mast, tak si pořiďte nerafinované a rozehřívejte ho ve vodní lázni. I když budete dělat prostě ten základ, jo, že si ho rozehřejete a hodíte tam ten měsíček, tak to rozehřívejte ve vodní lázni. Jednou si to z toho bambuckého másla udělám taky. Tak počkáme, až se nám to rozpustí. No, plátinko jsem si nachystala. Takhle, tímhletím způsobem. A nalívám do skleniček. Tak, 1 dávka. Takhle. Musím kontrolovat dole, kolik tam toho je. Ještě. No, a tady dám ještě trochu. No, ještě tam. Teprve půlka. Ono se to tam možná celý vejde, i když, no, nevejde. Ještě budem vymačkávat trochu. Tak, to už dáme do 2. Tam bude fakt troška. To nevadí.
Hezky to pomačkáme ještě. Lehce jenom, ono to docela pálí, když je to zahřátý jenom tak, jako aby se to sádlo rozpustilo. Tak, no. A toto je hotovo, můžeme to zadělat. A až to stuhne, tak uvidíte, jak to bude krásný. Tak a tady si už zase připravíme pleťovou vodu bez alkoholu. Tak uděláme ji tak, že si uděláme vlastně měsíčkový nálev. Takže tady už se mi uvařila voda. A já ten měsíček tím nálevem, nebo ten měsíček tou vřelou vodou zaleju. Tak, čím silnější ten nálev bude, tím ta voda bude mít samozřejmě větší účinky. A necháme to takhle 15 až 20 minut odstát. Nezapomeneme to ještě přikrýt. Tak a za 15 minut se podíváme, bude střih, co dál. Tak, nálev jsem si přes sítko, nebo lépe úplně přes plátinko, přefiltrovala do odměrné skleničky nebo odměrného kelímku, protože budu to ředit ještě s tím jablečným octem, který je velice přínosný a bude to v poměru 1:9. Takže jeden díl jablečného octa a 9 dílů toho nálevu měsíčkového, který jsme si nechali těch 15 minut odstát. Tady už vidíme, že nám trošičku změnil barvu ten nálev a to nevadí. To je vlastně díky tomu, že jsme tam přilili ten ocet. A teď naliju do té flaštičky, která má 120 ml. Čili já tam budu mít vlastně 100 ml. Tak a pleťová voda je hotová. Zavřu ji a můžu ji používat. Už se na to moc těším. Tak toto jsou dva návody, jak si vyrobit pleťovou vodu a krém z měsíčku. Tady jsou, já už je mám a používám. A ještě bych chtěla říct, že v té pleťové vodě, jak je tam ten jablečný ocet, tak už sám o sobě má výborné účinky na pleť, protože dokáže pleť detoxikovat, dokáže pomáhat proti akné. Stejně jako měsíček dokáže tu pleť regenerovat a zesvětluje pyhy, stařecké skvrny. Takže toto je vlastně dokonalá dvojka, jo, měsíček a jablečný ocet. Myslím, že budete určitě spokojeni. Stojí za to to vyzkoušet a uvidíte sami. No a ten krém doporučuji dělat z toho bambuckého másla, protože to je prostě pak luxus. Toto je teda, jak jsem dělala z vepřového sádla, ale myslím si, že to bambucké máslo je o několik levelů výš, co se týká potom kvality toho krému. Tak pokud se vám toto video líbilo, bylo vám nějakým přínosem, tak budu moc ráda, když ho sdílíte a nebo lajkujete, protože toto bude vlastně taková moje malá odměna za to, že se vám to líbí. A moc se těším na vaše komentáře, jak jste vyráběli tyto výrobky a jak jste s nima spokojeni. Tak se zatím mějte hezky a těším se u dalšího videa.